Pane Zima, jsme na tiskové konferenci k nové hře Bavič, kde vy hrajete vlastně hlavní roli toho, který se dává do popředí, jakoby celebrita. Jak se v této roli cítíte? Teď už docela dobře, protože už se blížíme k premiéře, takže už to začínáme mít trošku usazený, ale ta role je dobrá, protože skýtá mnoho poloh a je to celý vlastně o přetvářce a takový o předstírání, o lžích a před rodinou, před sebou, před světem, před divákama, před bulvárem. Cítil jste se někdy jako vy, ta celebrita? To úplně ne. Nebo nikdy jsem se naštěstí nedostal na tu úroveň, kdyby mě stíhali prostě každý den a jezdili se mnou, nebo jezdili jste vy za mnou někam na dovolenou nebo k moři prostě, aby mě někde jako paparaciové fotili někde v plavkách, tak to nikdy ne. Já jsem nikdy vlastně s bulvárem, musím říct, doteď žádnou špatnou zkušenost neměl. Tak to jsme rádi. Vy i budete nastávajícím tatínkem. Jak se připravujete na tuto životní roli? Tak na to se nedá moc připravit. Takhle, musíte vydělat nějaké penízky. To jo, protože miminko něco stojí, nebo dítě. Ale jinak my se prostě těšíme. To je všechno. A jenom se přejem, aby prostě byl zdravý a aby i my jsme byli samozřejmě zdraví. Abych měl práci, to je jasný, ale jinak nějak specificky. Tak samozřejmě, že jako už máme slíbený kočárky a tak takovýhle ty věci, sedačky dětský, to jako jo, ale jinak nějak speciálně. A jste třeba v tom pověrčivý, že ten kočárek potom dáte někomu do sklepa nebo do bytu, aby nebyl u vás doma? Jo, to jsme oba dva se ženou, to nechceme mít doma, no, to nemáme. Dokonce i nějaký oblečení je nakoupený a myslím, že to je u tchýně, takže ne, to takhle dodržujem. A chcete být u porodu? Jo, chci. Otázka je, jestli to vyjde, protože přesně když máme rodit, tak mám hrát v letních shakespearovských slavnostech, tak uvidíme, snad to klapne a vyjde se to nějak mezi. Musíme ho přemluvat, chlapečka, aby mě nechal odehrát a abych pak mohl přijet, nebo předtím. A bude se jmenovat po vás Karel? Ne, ani moje první děti s bývalou ženou se nemenují po nás, bude se jmenovat Eliáš.